Na zdraví, já jsem další a dneska je to další ordinary Pixel Ten 3D. A v dnešním díle jsem si koupil kytaru, kterou jsem si koupil včera, protože ten event už včera končil, takže jsem to chtěl ještě stihnout. Koupil jsem si tuhle baskytaru, stála 590 korunů, šetřil jsem si to. No, každopádně, ještě jsem si posunul level 25, hodně jsem hrál na potáčení, jo. Povarku jsem si trošku přivydělal, jsem opět se vyspělejší než ostatní. Klíčů jsem taky trochu vydělával. Takže si myslím, že jsem na tom docela dobře. Našetřím klíče, našetřím povarky a až bude konec, tak uděláme mega opening s čestou za 250 klíčů, s čestou za 50 klíčů, možná s dvou, pokud se stihnu našetřit 100 klíčů. Takže jestli to do 23 hodin stihnu, tak uděláme mega opening. No, to, že bych nějak propadl na druhé místo, toho se moc nebojím, protože hraju to o dost častěji než ostatní v turnamentu. Takže zahrajeme si teamfight a otestujeme. Už jsem ji testoval, ale chci otestovat i před váma. Takže pokud byste si třeba někdy taky chtěli koupit, tak ať víte, jak je dobrá. Dává instant killy. Většinou. Záleží na tom, jak mají dobrý armor. Tak, začneme. Tam si neviditelnost a nemočka, tak mám naši křičku. Dobrý, fajn. Tak, takže to je 1-0. Kde pak jste? Vy jste všichni. Hej. Takhle sakry. Ty. Zpátky, když teď už tam bude, takže ho sejmu s kytarou. To snad není pravda, sakra, mi to taky trochu zabíjí. Nestíhám zabíjet. On stíhá umírat, ale nestíhám zabíjet. Dobrý, dobrá práce. Dobrý, zabil ho. Fajn. Takže, už se znovu vyprojel ještě další lidi, takže uvidíme. Bum! Na instant killy pro lidi, kteří mají třeba o level slabší armor. No, třeba tam ten ho měl silnější, ale ještě to dává random efekty, takže buď začnete hořet, mít poison, anebo začnete krvácet, takže ty efekty se občas aj o ten kill postarají. Tak, jdem dál. Zasah. Dobrý, vedem. Kašte. Dobrý. Síla metaliky. Jo. To je kačka. Ale ne. No pak tady bylo ještě tohle. To jsem si nepořizoval. Podle mě taky teda byla lepší investice. No, hlavně jsem si pořizoval, protože se mi líbila vzhledově. Chtěl jsem mít nějakou baskytaru. No, tady mám. Navíc je to moje vysněná special zbraň, takže svůj vyvolenou special zbraň jsem našel a jsem za ní rád. No, už jsem s tím dal i svůj rekord v pointech. A jsem s tím měl 36 kilů. Nebo ne, buď 36 nebo 28. Teďka vám nevím. Pěn. Fajn. Pěn. Ne, dochází munice. Dostal. A krvácí. Tak uvidíme, jestli ho to zabije. Nezabije, no škoda, ale tohle užil. No tak sletěl do voidu, no. Dobrý. Ten taky sletěl do voidu.
Fajn, dali jsme ven, už máme hranici 40 sparků. Byl jsem v mým oblíbeným levelu a teď jdem přestoupit na level 26. Je. Je. No, super, jako nebrněl. Tak, jdem do lobby. Já už jsem se rozhodl, si za ty zbývající koně pořídím. Začal jsem si tak všímat toho, že moje pozadí není úplně nejlepší. Zatím jediný, co jsem si tak kupoval a vylepšoval, byla jenom cesta. Takže jsem se rozhodl, že těch 146 coinů utratím za vylepšení vzhledu pozadí. No, takže zlepšíme si asi, no, podíváme se. Pozadí by se jako spíš místo pouště by se mi spíš líbilo to štětné, jsou dekorace. Čekaj, kde to je? Tady. Statik. Dřív jsem měl tohle. Což je taky hodně fajn. Nebo, ne, dáme si forest. To je moje tradice po celý 4 série, takže si koupím. A uvidíme. No, potom Sky to už mám. Dynamic si myslím, že nebudeme potřebovat. Building. No, co bude takový hodně efektivní, tak bude plot. Akorát nevím, jestli si mám koupit takové, nebo zlatou bránu, nebo tak. Nebo bych si koupil laserovou, což by taky bylo fajn. A bránu bych si udělal takovou. To by s tím docela i ladilo, si myslím. Takže tohle by to bylo fajn. Device. Jo. To si pořídím až někdy do budoucnosti, to zatím nemusím řešit. No a pak ještě baseku si můžu pořídit takovou třeba. By taky nebylo úplně špatná. No. Penthouse. No nevím. Jsem kupoval lišce tenhle space kanál. Ale on je fajn. Jo, 40 diamantů to taky není úplně nejlevnější. No a nebo Army Cannon, no. To jsem taky dřív kupoval pořád. Protože to bylo levný a já jsem si moc nevydělával. Dekorace. Mám jasno. Ale třeba Big Dekor. To bych si mohl udělat toto. No nevím, že jednou jsem dostal i helikoptéru. Tak jsem ji používal. No, dekoraci zatím nebudu řešit, zatím si nechám jenom pumpu. No teda, to je pro mě nejtěžší volba. Tak asi toto. To taky používám často, protože se nemůžu rozhodnout. Tak si většinou dám jednu z takových těch nejlevnějších věcí, abych to pak nelitoval. Tak, armory. Jo, máme další update na armor. Tak, napřed jdem si duel Uzi, protože se to zaslouží. Special. To jste kolik? 205. Já moc. To zatím ne. No, to je cena, o který si můžu nechat zdát. Je to taky nic. No, takže nové level mi to moc nepřines. Nevadí, zahrám si duel. A jdeme na to. Fajn, vyzkoušíme Uziny v nové síle. Ale ne, on má tady tuhle bazuku, která slazí instant killy. Ale možná ho porazím. Nade mnou většinou prohrávají větší levely. A menší mě poráží. Nevím, čím to je. Že prostě u nich je asi jedno, že si neupgradujou zbraně. A v pohodě slazí instant killy. A nevím, jak to dělají. Prostě. Já jsem ty gamy zrovna utratil. A chybí mi jeden, abych se o to mohl vsadit. No, sázal jsem včera, vyhrál jsem, ale to je jedno. Tohle to zatím nebudu vsázet, protože nemám gamy, takže jo. No, hodně mě naštvalo, že když dal tu čestu, abych se o ní mohl vsadit, tak se to začalo znova načítat. Takže až teď jdem hrát. Tak fajn, vyzkoušíme to.
fajn. Fajn, naštval jsem se. Oj, oj, ne. Fajn, fajn, fajn. Fajn, dobrý. Fajn, utečím mu. Ují, že mám strašně málo HP. Au. Ach, nemám pět HP. Ne. Dobrý, žil ještě díky tomu, že mě regeneruješ, tak... Ale ne. To snad ne. No, mám prototyp. Nechci umřít. No. Pam. Sakryš. Pum. Dobrý. Jsem zpátky. Ah. Tam dole už nechci být. Tam se ke mně nějaké jump. Ah, sakra. No, skoro mě sejmul. A nevadí. Ne. Těžko se s ním občas trefuje, že má trošku opožděnou střelbu, ale ne. Na tohle mám counter. Dobrý. Bum. Ne. Dobrý. No, vzájemný zabití. Vzájemný. Ne. No. Tohle z toho heavy zbraní se nebudu vylepšovat, to budu spíš používat jenom na rocket jumpy. Koupím si jinou heavy zbraní. Tak. Fajn. Nevím, co to má za jméno. Shark Leon. Umřel na poison. Nejlepší, když umře na oheň, tak tam se ukáže, že paskytara ho zabila pomocí ohně. Takže to se mi líbí nejvíc. Když někdo uhoří. Tak. Paráda, 30 XP, 6 coinů, 2 klíče, 2 menu, 2 kredit. Fajn. No. Pojďme to k rozlišení, nebudu říkat. Tak. Dobrý. Teď si zahrajem Deathmatch. Zahrajem si Classic Pole. Zkoušel jsem mají tu velkou pole party. A je to taky docela fajn. Taky to není... O, oh, haha, máme special offerku. Takže zkouším operátora, tak je silný. Ne. Ale ne. Pum. Škoda. Dopal jsem, že jdem headshot. Okamžitě. No dobrý, fajn. Viděl jsem ITka, který s tímhle s tím dal 18 hitů. Já to asi nebudu, ale... Moc nejsem zvyklý na brokovnice. Au. Bum. Dobrý. Kriš. Já nevidím tam dost. Bum. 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 Au. Osmej jsem. 10 sekund do konce. Sakriš. Proč jsem furt osmej? Zabijím. Aspoň pátej, no. Aspoň tak. Měl jsem na to málo času. No, skoro jsem dohnul ostatní, no. Jako myslím si, že za těch pár sekund jsem toho dosáhl dost. Tak. A teď jsem se naštval. Au, no, fajn. Fajn, fajn. Pít. Pít. Umři, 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 umři. Dobrý, fajn, jsme na prvním. Umři. Ale úplně nejvíc mě štve ten typek z Alexuna. Ten Crystal Laser Cannon. Ten typek z toho zbraní mě štve nejvíc. Okay. Že jsme na prvním? Jsme. Super. Na pole party nemám rád, že tady je to strašně komplikovaný metr.
teďka dvojky. Rozhodně jsem si to vytáhl. Nekážu na to, vezmu si baskytaru. To je pravá cena. Dobrý, si musím ho. Sakryš. Když jsem obešel. Ale ne, už je tady zase. Nemám ani čas si vystřelit. Bum, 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 au. Tam pokračujem. Bum, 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 fajn. Au. No jo, no. Činky jsou občas fakt, fakt štou, ale jsou dobrý, když to máte vy. Mimochodem tak, že tady má ještě schopnost, že ty kulky prolítaj, no kulky, nevím, tomu říkám elektrická koule, ale ještě když to proletí, on někoho to zasáhne, tak to ještě proletí druhou kulkou, takže má to půlletnej šok. Dobrý, máme 1600 pojď. Nej, sakra. No. Tam si neviditelnost. To jsem operátorem. Dostal do hlavy, to taky nezabije. Škoda. Dobrý, fajn. Aspoň to skončil prvním místem. Jo, dobrý. No máme dost. Podíváme se, jak to vypadá v lobby. Tam máme request. Jo, dobrý, 45 gemů, já jich mám 5, ale proč je utrácet, jo. Tak, kolik máme klíčů? 80, jsem se hodně rychle vydělával, se nezdá. Tak, capture a zahrajeme si Paradise Resort. Tak, budu dělat zase sniper možná. Zase zapomněl být jednou sniperku. Novým levelu. No. Ale bez tak. No, za chvilku si najdu novou zbraň. Ne. Dobrý, fajn, zabili ho. Tak aspoň tohle. Nevím, asi neviditelnost. Mě to sebralo půlku. Nemůžu ho tam. Ale ne. No, jako jste lidi, tak. Musíš tady chodit. Dobrý, jednou jsem jen zabil. To je nadlouho. Jdu tam. No. Tak podvedem. Ale ne. To je fajn, kamo. Přeď tady celý. Já jdu dovnitř. To přejít. Jo, to je fajn. On se nám zajistí jeho. Ale ne, oni už obsadili další. Ajaj.
Tak to máme hodně velký problém. To je velký špatný. Ne, sakra. Ok, ne, ne, dobrý, fajn. Jaj, ty nás za chvilku doženou. Ne, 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 ne. Ještě mi to obsazujeme tam. Jo, dobrý, dobrý, obsadili jsme to. Jo, jsme tak. On to tam je furt rudý. Jo. To není pravda. Ne. Nech to. Jsem jít tam. Zakejš. Super. Ne, jo. Ne. Proč je všechno rudý? Náš podnět. Ne, nebude fajn. Že nehnal jsme. Dobrý. Jdu rychle dál. Jej. To vyhrajem, nemám šanci nás nahnat. Dobrý. Ale hodně mě to vyděsilo. Tohle si nebudu kupovat. Nicméně zklamala. Jako s prominutím, ale... To byla jedna z nejhorších brokovnic, kterou jsem kdy měl. Už mi to skončí. Fajn. A jak dlouho trvá? 10 minut. Ty jo. Mám určitě dost času se na to naštřit. Dobrý. Konečně se nám vrátily naše duel kuzy. No a co tady? Tady bych se taky měl zlepšit. Jím to nic nedělá teď tam skoro. Tak ano. Měl bych si to nějak ještě upgrade. No co jsme to ty coiny, ale taky nemám. Každé plus 16. To by dávalo kolik? To jsou 44 němič. To je skoro polovina, takže to bylo hodně. No pak tady to je z level 16, to taky trošku potřebuje zlepšit. A nebo bych si mohl koupit tyhle nože, ale takhle, jak je tady ten losing, tak já věřím, že vyhraju. Doufám, toto. Tohle si vyhraju, tak to budu mít zaprvé poprvé v životě, a za druhé budu hodně rád. Hodně rád za zbraň. No a pak už nějakou zbraň, heavy zbraní. Třeba Hydra, taky nebylo špatný. Nebo něco, k těm heavy zbraním nic moc nenapadá. Nebo Killer Whale, no, nevím no, co bych si měl ještě tak nakoupit. To je z jakýho? 23. Mám to zaostávat 3 levy. Tolik. No, se pak není, že to je tak stavný. To jo no, tohle by bylo fajn. Tak víc. S tady tím jsem docela spokojený. Ale reflexní armek je lepší. No, v příštím partě už udělám opening. Trošku si zlepším pozadí. Ozvu se vám v příštím partě. Takže lidi, pokud se vám video líbilo, dejte prosím like. Pokud mi ještě nemáte odběr, tak mi prosím dejte, budu za mě moc rád. Už se vám blížím, 20 odběratelů. Já se s vámi loučím. Uvidíme se v příštím videu pro zatím. Ahoj.